Pojďte se podívat do Christchurche na centrum města Antarctic Centrum a potom přes hory na Castle Hill a Cave Stream, napříč celou zemí a vzhůru do Kaikoury na velryby. Tak jsme dorazili do civilizace. Trek do Christchurche. Hlásíme se vás do dne expedice po Antarktidě. Je tady právě minus 8 stupňů pod nulou a je den v pohodě. A my teďka vyražíme na turu za tuleněma, ptučňákama a různýma jinýma sama na Antarktidu. Castle Hill leží přibližně v polovině Arthur Passu a své jméno dostal podle toho, že vypadá jako starý kamenný zámek. V dnešní době se tady hodně boldluje, takže kdo chce lozit, ať sem vyrazí. Vápencem, ze kterého to vzniklo, je obložená třeba katedrála v Christchurchi. Tak jsme nedaleko Arthur Passu, místo se tady jmenuje Cave Stream a čeká nás tady hodinová procházka jeskyní. Na začátku nás čeká jezírko, kde to má být docela hluboký, snad po pás, pár 1,5 metrových vodopádků od vodopádku k vodopádku a na konci 3 metrový vodopád, kde nás čeká žebřík a máme tam dát na sebe velkýho bacha. Hele, teplně jsme oblečený, čelevky máme, jdem na to. A jeden se podívat na velryby. Jsme ještě tady na tom výletu neviděli. Ahoj, what can we see in the ocean? In Kaikoura we see a lot of orcas during our summer, mainly on a day-to-day basis we view the male and less sperm whales. So we come out here every day, view a sperm whale. They roughly range in length anywhere from 13 to 17 meters, anywhere between 40 to 60 tons of weight. They eat about 650 kilograms per day of the arrow squid, but they have been known to eat about a ton per day of food. They stay submerged on their deep feeding dives, anywhere between 45 to 60 minutes, and they're on the surface anywhere between 6 to 10 minutes. So we usually take their time, move out there, se vám nechce vyrazit na velryby, tak se Kaikouře stejně nemusíte vyhýbat. Stačí se projít okolo a obdivovat všechna zvířata, která uvidíte na blízkém poostrově. Kormorány, tuleně, krásné květiny, jen tak si odpočinout a
zakochat se tou nádhernou kolem. Kluci, kam jedete? Jedeme recyklovat, pojďte se podívat, jak to dělají na Zélandu. Jedem. Máme tady spoustu krámů, jdem na to. Papír nějaký tady, plechovky, sklo. Zase papír, jdem na to. Vypadá to, že jsou z toho recyklací trošku dále jak my. Mají tady na to celý linky recyklací. Papír, tvrdý papír. Tvrdý papír. Dinkend. Yeah, just...